Já vás vítám u dnešního videa a dneska se zaměříme na téma, proč si myslím, že by příští měsíc měl být bullish a v zelených číslech a máme velký potenciál na to, abychom tady breakout nuli nahoru než dolů, což se nám dělí na dva oddíly, protože technická analýza nám jednak ukazuje, že tady máme nohu dolů a formaci trouhelníků a tím pádem měla být noha dolů. Stejně tak tu máme tady tento sideways channel, který nám značí opět z nohy takto dolů, že by tu měl přijít breakdown dolů. Jenomže situace ve světě se má trošku jinak a dějou se určité změny, které ovlivňují ten trh a na to se chci dneska podívat, uděláme si i důkladnou technickou analýzu a pořádný rozbor grafů plus několik indikátorů a tak dále, takže si myslím, že dnešní analýza bude obzvlášť zajímavá. Každopádně vy, co se tady noví, tak je potřeba vidět jednu důležitou věc. Tento můj YouTube channel se doplňuje s mou skupinou na Telegramu, kde já přidávám každý den analýzy na Bitcoin a co od něj očekávám, jakožto v minulosti, když jsem vás několikrát informoval, že přichází tyto budiš pohyby, nebo naopak pokles trhu, jelikož nám trh dával několik indikátorů. Je tam i odvětví, kde já sdílím své obchodní pozice. Jelikož videa nemůžou být každý den, tak jsou právě na denní bázi tyto příspěvky v mé skupině. Stejně tak tam informuji i o altcoinech, u kterých očekávám bullish pohyb, tedy to, že trh půjde nahoru. Když nedávno začal trh padat a dal se do korekce, tak jsem právě v této skupině informoval o tom, že očekávám bullish pohyby u několika daných altcoinů, které zatímco trh padal, tak tyto coiny ignorovaly tuto korekci a přinesly nám velké profity v řadě několika desítek procent čistého trhu. Do této skupiny se může připojit u Kdokoliv, je to na aplikaci Telegram a pozývat si link do této skupiny máte v popisku videa a v připnutém komentáři. Myslím si, že Telegram znáte všichni, ale jestli někdo neví, co je to Telegram, tak Telegram je něco jako vylepšený messenger z budoucnosti a můžete si ho stáhnout do mobilu a bude vám chodit upozornění na mé analýzy. Tak si to můžete stáhnout i na počítač. Pokud máte zájem sledovat fundamentální stránku, tedy nějaké novinky, zajímavosti a denní ve světě kryptoměn, tak mě můžete sledovat na mém Instagramu Tradeskipper, kde tyto věci dávám zatím pouze na své stories. My se jdeme podívat na dnešní video a co od Bitcoinu a samotného trhu můžeme očekávat. Bitcoin all the way up. We já vás tedy vítám u dnešního videa a vezmeme si to tak rychle obloukem po té fundamentální stránce, co se nám tady děje za dva hlavní problémy. Jeden hlavní problém je inflace která stále roste a nečeká se, že by měla klesat. Samozřejmě některé hlavy státu říkají, že inflace bude klesat, říkají to už velmi dlouho, mezi tím to roste pomalu více než graf Bitcoinu a ona pořádá růstá. No a teďka už je na takových šilených číslech, že to opravdu není možné a ta inflace prostě neklesá. A s tím, co se děje ve světě, tak nemá teďka vůbec proč by měla klesat. Jenomže všímám si teďka jedné věci já a všímáte si toho určitě i vy: že máme okolo sebe lidi, kteří se vůbec nezajímají o finanční systém a teďka jim začíná docházet, co se děje s jejich penězí na účtě. A lidé okolo mě, co opravdu nejsou z finančního systému, tak už mají otázky, kam to vložit a mají starosti, kam ty peníze investovat, protože o ním ubývají a ty lidé si to konečně začínají uvědomovat. A jsou to lidé, kteří se nikdy o to nezajímali. A teďka si vemte pohled těch velryb a velkých hráčů. My, když se podíváme na graf, tak já si opravdu nemyslím, že velcí hráči mají důvod, proč tu cenu nechat spadnout například pod 37, nebo dobře, dejme tomu ten velký support level pod 35 000, ba dokonce 30 000 dolarů. Tady tyto dvě nakupní ceny jsou tak šileně lákavé a máme tam i krásné výkupy a s tím, jak jsem ji říkal, co se s tím finančním systémem děje, tak každý kouká kam ty peníze vložit a ty velcí hráči o to více. No a přesně tady toto je důvod, proč já jsem říkal v té svůj trading skupině na Telegramu, že očekávám příští měsíc bullish a očekávám dříve průraz tady těchto 45 300 protože dle mého názoru ten fundament už je tak špatně pro ten finanční systém nastakovaný a ono je toho daleko více. To je na video samo o sobě, jo? ale to je ta myšlenka toho, že už je to všechno za tou čárou a jak věci postupně gradují, tak se potom stane to samotné vyvrcholení, což mi přijde, že je konec tady této části a může přijít ten samotný breakout, který si podložíme teďka technickou analýzou. My jsme si říkali na začátku videa, že podle technické analýzy jsme tady bearish, protože tu máme mnoho dolů a z typických těchto formací je potom další noha a dolů. Jenomže my jsme teďka v Bulranu, kde nebo jinak, nejsme úplně v Bulranu, jsme v části, kdy se dělíme na Bulran a Bear Market ale dokud jsme nad touto podlahou, kde jsou každé velké korekce tohle z bull marketu, tak dokud se držíme nad tímto support levelem, který končí okolo úrovni 28500, tak pořád tyto bearish formace můžou být bullish, například zde, kdy se nám udělal obří head and shoulders pattern a očekával se tady pár dolů, který nenastal. Nastal tady krásný výkup, takže pocitujeme i teď, že dokud jsme nad touto podlahou, tak hodně bearish patternů bylo zatím bullish. No a já se chci podívat teďka do aktuálnější situaci na tom trhu, protože my když se podíváme na tento sideways channel, který máme zde, tak si chci pouze porovnat tady tyto stropy a podlahy. My když se podíváme, tak my vždycky tady v tomto support levelu jsme měli obří výkup a pumpu nahoru. Zde jsme měli obří výkup a pumpu nahoru. To samé úplně nemůžeme říct o tom stropu, protože tu jsme vždycky se snažili ještě něco dosáhnout a zkusit to prorazit. To samé zde a znovu jsme to tu zkoušeli. Tu vidíme, že máme opět více svíček a že to více a více zkoušíme. Takže přijde mi, že máme větší podporu, než větší bearish nátlak, což je důležité sledovat. Dokud ze support levelu udržujeme tyto parádní bíkupy, tak je ten graf pořád bullish. A my do toho zapojíme samozřejmě i RSI. Pro RSI je důležité teďka vysvětlit si jednu věc. My teďka můžeme vidět, že my když jsme v nějaké formaci, tak my se vždycky odrážíme od zhora dolů a máme tu tendenci držet ten trend. Jenomže vidíte sami, že někdy ten trend úplně nedodříme, a nastává to, že přijde odmítnutí dříve, než jsme u té stěny. A to je dobré sledovat i to RSI a ten trend, protože když vidíme, že například tady. Jsme byli odmítnutí ještě před touto stěnou, tak to souvisí trošku s tím, že jsme byli u stěny toho RSI. To samé tady. Vidíme, že výkup se nedostal ani zde, protože jsme byli zabržený okolo naše velmi známé úrovně 37 000 až 36 900 plus minus, ke které se vrátíme, opakujeme si u každé video, protože to je taky pro nás klíčová úroveň, ale tím jsem odběhl. Chtěl jsem říct tady, že pokud přijde někdy ten výkup dříve, tak to je i kvůli toho, že respektujeme ten trend toho RSI. To vidíme zde, že vlastně tu jsme u support ceny toho RSI a ten výkup přišel dříve. A vždycky přijde breakout jednoho a pak druhého, nebo to přijde současně. Každopádně tady, kdybychom dokázali pořádně prorazit tu stěnu toho RSI, tak už tu nemáme tuto rezistenci. A to znamená, že my tu máme o jednu rezistenci méně a mohli bychom mít o to větší podporu k tomu, abychom to prorazili, což je pro ten graf důležité. Ať to pochopíte, to samé platí samozřejmě pro cestu dolů, protože kdybychom se zbavili supportu této stěny a propadli bychom tu dolů, tak už nás tady nebude takto nic odrážet v těch vrcholcích a už to bude vždycky jenom na těch supportech. Například tady této support stěny, což máme podle uzávěru, kde kdyby došlo k průrazu a případně i průrazu té RZ stěny, tak další zastávku máme potom až zde, těch 37 tisíc. A kdyby ani toto nepodrželo, tak máme zastavku právě na 35 800. Podle mého názoru je tedy finální breakout dříve tady odtuď, než tady z této support úrovně. Což prostě, kdyby to tu přišlo, tak si myslím, že tady odtuď by nastal ten breakout nahoru, protože ta situace ve světě není teďka v té úrovni, že by měl skončit nějaký bullrun Bitcoinu, protože, já to řeknu ještě jednou, finanční systém jde fakt do kolapsu. Nebo minimálně jako se zvýšuje ten kolaps. A ho lidi se začínají uvědomovat. No a velryby a velcí hráči si to uvědomují desetkrát tolik, možná stokrát tolik. Řekněte mi, kdo z těch lidí chce mít peníze na účtu. A já si opravdu nemyslím, že jako by se mohlo stát, že oni by si to nechali v těch dolarech, USDT a tak dále, a že se to bude znehodnocovat a že by to dokázalo spadnout pod tuto úroveň. Protože ti velcí hráči ty peníze budou chtít vložit. Neříkám jenom Bitcoin, jsou to i ostatní trhy, jo, i SNP a tak dále. A budou to tam chtít vložit, nebudou se mi to nechat jít znehodnocovat. A toto je jedna z posledních úrovní, která je zajímavá v tady v tomto hypeu, který tady prostě máme. Jo, držíme se, že tu pořád děláme zajímavé pohyby, jsme na touto hranicí a pořád nově posloucháme, jak roste inflace, jak se to více nezvládá. Máme tu válku, která tak je velmi zajímavá jako pro ten finanční systém. A řekněte mi, že zrovna v této době je čas na to, aby ten Bitcoin šel prostě takto dolů a kolaboval společně tady s tímto systémem. Mě to jako nedává smysl, asi proto myslím, že dříve půjdeme tady up. Takže i kdyby tu přišla ještě nějaká konsolidace a případně to pokoušet, i kdybychom prorazili tuto support tak potom pořád jsme na touto, pokud bychom prorazili, jdeme tady dolů a i kdybychom toto náhodou prorazili, tak jdeme dolů a tu zase očekávám nějaký odraz. První špatná zpráva by mohla být tehdy, kdybychom prorazili tuto svíčku, tady toto dno této svíčky, protože tu máme jedno low, tady máme druhé low a tu by mělo být třetí low, abychom neporušili tento trend, protože při těch porušeních to nikdy nebývá nic dobrého a ano, jestli bychom to porušili, tak je nějaká ta šance o ponoření se více do tohle pod levelu a pokoušení ho. Ale to vidíme, že ty výkupy tu jsou a ty lidi to chcou vykupovat. A každý logický člověk teďka prostě hledá, kde ty peníze vložit. Kde plánují nějaké long pozice? První se nám jeví jako silný support level tady tato zóna 37 000, protože i když jsme prorazili tuto uzavěrovou stěnu, tak tu vždy z této oblasti nastal výkup a šlo se to testovat, jestli je to opravdu pro nás nyní rezistence, a když vždycky jsme tu uspěli. Takže tu taková situační pozice nikdy není na škodu pro ty lidi, co neumí pořádně obchodovat a neumí taktiku, jak nějaký minusový trade otočit do plusu, tak nikdy není na škodu si odrazu dát stopku do profitu nad vstupní cenu, nebo tady vybrat nějaký profit, ať můžete případně uzavřít i pod tou nákupní cenou, a tady vám to jistí nějaký profit, takže ve ztrátě nezavřete. Nebo, jak říkám, dát si tu stopku nad vstupní cenu po nějakém odrazu. Další se mi jeví jako silná support oblast tento zelený support level okolo té úrovně 34 300 až 33 000 a potom až tady tento 30 000 až 28 500 plus minus. Toto jsou tři silné oblasti, které bych využil buď situačně nebo na nákup do toho hodlu nebo spíš hodl tradingu, no, což je na spotu bez páky. Toto mám tak vylídnuté, kde bych si vymýšlel nějakou taktiku, strategii, jak tam vstupovat a co dělat. Samozřejmě čtvrtá, jakmile bychom to tu prorazili a potvrdili support, tak tady krásný long, protože bych očekával ten breakout. Ještě se vrátím k tomu breakoutu. Ono by bylo super, kdybych prorazili jednak tady tuto rezistenci, protože to je asi jako poslední rezistence, která nás tady drží a měli bychom tu volnou cestu up a stejně tak, kdybychom si dokázali potvrdit na menším time frameu tady tuto rezistenční stěnu v support, protože kdybychom to udělali, měli v tom tu podporu, tak zde máme taky v té stěně tu podporu, aby nás to tady při odmítnutí posouvalo zase nahoru a snažilo se to o ten breakout. Protože jakmile toto potvrdíme v support, tak jdeme, jak již víme, na těch nějakých 40, z 8 tisíc a jak toto to potvrdíme v support, tak máme volnou cestu na těch plus minus 51 tisíc 500. Samozřejmě může to ovlivnit, kdyby přišel nějaký extrémně válečný fundament, který by to pohřbil, jsou prostě věci, co my nemůžeme vědět dopředu, nebo kdyby tady v tomto support levelu začaly uzavírat červené bearish svíčky, protože by to znamenalo, že ty výkupy tam selhávají a nahrazují je od prodeje v oblasti, kde má být podpora. Ale v takových oblastech samozřejmě záleží na tom, jestli se potom v tom support levelu náhodou netvoří bullish divergence. Samozřejmě zase s prací RSI, že tady děláme nižší low kopeček, ale na grafu se nám RSI zvyšuje a dělá vyšší kopeček a očekává se zase nějaký odraz. Případně, že se tam zhromážďují více objemy, rostou long pozice a tak dále. Toto bychom si mohli ukázat zase v příštím videu, nebo k tomu udělám příspěvek v telegramové skupině ještě postřeh, co jsem dneska taky sdělal na tom Telegramu. My jsme si říkali, že zona tady tato je vždycky velký průstřel, protože tu nemáme žádné záchytné body. Jenomže si všimněte, že už se nám tu dělá jeden záchytný bod, a ten je na úrovni 40 300, kdy tady jsme to respektovali jaksi knotíkama a cně i zde, a po průrazu jsme to respektovali tady knotíkama. Takže nějaká ta oblast podpory se nám tady dělá, což je pro ten trh dobře, protože vždycky tu následoval takový velký průpal dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, ale už se nám tu dělá určitá oblast podpory, což je pro ten trh super, protože to získává větší stabilitu. Rekapitulace: průraz tohoto a potvrzení v rezistenci vede tady, průraz tohoto potvrzení v rezistenci vede tady, průraz tohoto potvrzení v rezistenci vede tady. Samozřejmě, kdybychom prorazili toto, těch 34 300, tak potom pojedeme až tady na spodek toho support levelu. To stejné zde musíme prorazit těch 42 500, abychom mohli jet tady k té rezistenční stěně a tu musíme prorazit a potvrdit support, abychom mohli jít tady do této rezistence a tu musíme prorazit a potvrdit support, abychom mohli jet tady. Toto jsou tyhle ty makro které je dobré znát a v Telegramu máte když tak screen tady tohle z grafu, kde to dávám téměř každý den do nějaké nové analýzy a tu vidíte přesně vyznačené ty rezistenční zóny a support levely. Já budu rád, jestli video ohnutíte, likeem, pokud vám to pomohlo, budu rád za feedback do komentáře a odběr u tohoto kanálu, protože polovina z vás, co kouká na tyto videa, tak nemá zaškrtnutý odběr, ani ten zvonek a potom vám utíkají tyhle ty videa, což je za mě velká škoda. Jestliže máte zájem sledovat tyto analýzy každý den, tak určitě sledujte moji trading skupinu na Telegramu, do které máte... Invite link dole v popisu videa a v přidnutém komentáři. A jestli chcete sledovat fundamentální analýzu, novinky ze světa kryptoměn, zajímavosti a podobně, tak sledujte můj Instagram Tradeskipper. Já vám děkuji za koukání videa až do konce, přeji vám hodně štěstí a ještě více profitů.